No, tak ahoj lidi, vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Pardon, že jsem si teďka zívnul, teďka zívám skoro pořád, takže dneska jsem se nádherně vyspal. Tak jo, vítejte u dalšího videa z World of Tanks od tady z mojeho velitele Banána. Tak se podíváme na jeho další video a možná ho přidám, možná ho nepřidám. Ještě podle toho, já jsem ho ještě neviděl. Tak jo, tak začínáme, nebudu už dál obkecávat. Co se týče tanku Firefly VC, tak je to celkem pěkný tank jako na pohled. Navíc je to prémiák, takže se vydělává s ním úplně nádherně. Co se týče ostatních věcí, tak vlastně Firefly normální je trošku lepší, protože má tu pancéřovanou vanu. Tady ten Firefly má ještě tu původní vanu, co měl M3 Lee a M3 Grand. Papírové vany, jak měli první. Pěkná rána. Další pěkná rána. Tohle byla do země. Další pěkná rána. Jumbo se odhaluje bokem, takže ten je jednoduchý na prostřelení. Panzer 4 mu teďka dala pěknou ránu. Jako já osobně jsem ještě Firefly a VC nelepil. Jednou bych si ho chtěl zlepit, lepil jsem zatím normální Shermany, E8 a E2 plus základní verzi, ne E4 a 3 E2 Jumbo, to jsem ještě zatím nelepil, ale snad se to k tomu dostane. Takže celkem bych se na to těšil, ale teďka momentálně mám nadšení. Problémy. Standardní problémy. Tak jo, tak se díváme na replay, nebudu tady povídat o sobě. Pěkná munice, ale co se děje, jak to, že se přátelé nevšímají, když je na tom vrchu. Teďka ve dvojka, bum, do prdele. A KV dvojka už se na něm otočila, bum. A bum. Pořád někdo kempy zapadnul, ale nejde vidět. A je tam panzer T-25 na základní. Pal. Pěkně. Spojenci to zhodili. Pal. Výborná střela. 92. Pal. Tohle Jumbo. Z boku. Má barátek, banán. Je na ránu. Takže víme, že tam je panzer T-25. A někdo shodil základnu. Základna bude keplast, takovou.
co se dá dělat. Základna byla keplá, ale Banan si nastřel výborný damage mezi šestkama a pár sedmiček tam bylo. Počkat. Sedmičky, šestky a pětky. Takový normální matchmaking, když se tak vezme s Fireflyem. Jako byla to porážka, ale co se dá dělat? Tak daleko bohužel nevidí ten Firefly. No. Ale jinak dobrá bitva. Já už musel jít. Tak se uvidíme u dalšího videa.